No jo, rodinný výlet. Tenhle chlap sám v loďce jako vůl, to jsem já. Hlava mizerné rodiny. Ale pozor na to, co si přejete. Přál bych si to změnit. Protože být v kůži toho druhého... Naše duše se nějak přinesly do jiného těla. Nemusí být vždy lepší. Chcete vidět pindíka? Klidně. Tak jo, ukáž. Bizarní francouzská komedie... Nebojte se. V noci si vyměníme těla a pak to bude dobrý. Rodinu si nevybereš. V úterý ve 20:15 na Joj Cinema.